Voda už se vaří, je osolená. Koupila jsem si tyhle bramborové knedlíky plněné masem. Jsou mražené. Podle návodu na zadní straně obalu je dám vařit. Tím, že jsou mražené, se nám to ochladilo, tak musíme počkat, zase přivedeme k varu. A jak jsem řekla, podle návodu na zadní straně uvaříme. Knedlíky nám vyplavaly, to znamená, že už jsou hotové. Vařily se, jak jsem řekla, podle návodu 15 minut. Je to možný. 4, 6, 10, 12, 14, 16, 8. To je docela dost. Tak, knedlíky jsou z vody venku. Hrnec odstavím. Bychom to měli při sobě. Knedlíky pomašluju olejem, ať nám neoschnou. Zelíčko už je taky hotové, takže máme hotový oběd. Bramborové knedlíky plněný masem se zelím a navrch potom dám ještě cibulku. Tady prozatím dva talíře po třech knedlíkách. Jedno je se zelím a cibulkou, jedno je bez zelí s cibulkou. Dobrou chuť!